Huh? Just on their face. But you're also not Persians? That doesn't need to be. Gary will do it. Going there. Duck somewhere there, and I'm going pretty close to you, Entropy. I'll duck a bit up. Back over there. Stavím. Zdaš Bůh, stavím. Well, that's me. I'm there. Ano, budeš. I'm here. Oh wow, we're close. Štěpu dřevo. Stavím. Zdaš Bůh. Pravdu díš. Budeš. Pravdu díš. Vykonám to. Stavím. So where are the dogs? Ano, stavím. Čepu dřevo. Jsem připravena. Stavím. Stavím. Ano, stavím. Čepu dřevo. How is Jammer on 183 points? Finish this DC maybe? It's got him. Yep. Cheats. Build bonus. Cheats. Zdaš Bůh. Štěpu dřevo. Co žádáš? Ano. Vykonám to. Ano. Lovím zvěř. Vykonám to. Budíš. Lovím zvěř. Co žádáš? Jsem připraven. Ano. Zdař Bůh. Vykonám to. Ano. Co žádáš? Čepu dřevo. Lovím zvěř. Ano. Pravdu díš. Co žádáš? Čepu dřevo. Ano. Čepu dřevo. Lovím zvěř. Jsem připravena. Co žádáš? Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připraven. Ano. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Pravdu díš. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Pravdu díš. Stavím. Ano. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Ano. Ano. Pravdu díš. Ano. Vykonám to. Pravdu díš. Vykonám to. Budíš. Vykonám to. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připraven. Vykonám to. Budíš. Vykonám to. Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připravena. Ano. Lovím zvěř. Budíš. Vykonám to. Budíš. Vykonám to. Ano. Zdaš lovím zvěř. Ano. Pravdu díš. Ano. Stavím. Co žádáš? Budíš. Štěpu dřevo. Ano. Ano. Štěpu dřevo. Co žádáš? Pravdu díš. Ano. Jsem připravena. Budiš. Stavím. Chytám ryby. I'm putting it up there. Zdaš Bůh, lovím zvěř. That is quite late. Žádáš. Well, as I said, without the wood bonus, I mean, I don't know what the build is. Zdaš Bůh. Lovím zvěř, lovím zvěř. Just go on wood. Jsem připravena. And try to get a couple of sheep. Zdaš Bůh. Lovím zvěř. Lovím zvěř. And then, like two on sheep. Stavím. Ano,
Pravdu vykonám to. Ano, štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Jsem připraven. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připravena. Pravdu. Vykonám to. Ano. Sbírám. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Ano. Budiš. Ano. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Stavím. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Co žádáš? Ano. Stavím. Stavím. Štěpu dřevo. Ano. Zdař Bůh. Pravdu díš. Štěpu dřevo. Ano. Žádáš. Štěpu dřevo. Sbírám. Jsem připraven. Lovím zvěř. Sbírám. Žádáš. Sbírám. Zdař Bůh. Sbírám. Zdař Bůh. Jsem připravena. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Vykonám to. Budiš. Ano. Zdař Bůh. Vykonám to. Jsem připraven. Oh wait, I'm ano. Even Bohemian. I'm to. False. Stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Budiš. Štěpu dřevo. Ano. Robím v dolu. Stavím. Zdař Bůh. Vykonám to. Robím v dolu. Ano. Oh, I've just seen enemy there. Bloody hell, right on my doorstep. Good to know. Yeah, I see him walking in my DC range. Trying to get his fill. Jsem připraven. Yeah, got one. Vykonám to. Ano. Nice. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Okay, I was also wondering why my fill still low HP, don't you regenerate? But ano, it's wrong stuff. Vykonám to. Pravdu díš. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Ano. Jsem připraven. Lovím zvěř. Do we know any dogs of theirs? Not yet. Ano. Co žádáš? Vykonám to. Pravdu díš. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Štěpu dřevo. Blacksmith. Jsem připravena. Ano. Enemy, stavím. Enemy there as well. Okay. Jsem připraven.
Vykonám to. Jsem připravena. Zvěř. Žádá. Budíš. Stavím. Zdaš bůh. Stavím. Stavím. Štěpu dřevo. Ano. Pravdu díš. Ano. Budíš. Vykonám to. Žádá šepu dřevo. Jsem připraven, ano. Stavím. Šepu dřevo, ano. Ano, stavím. Chytám ryby. Jsem připraven. Nice to see some scouting. Fast castle times. Green and grey are here. I killed green fishies. Good. Grey is getting some water also. Ano, zbieram. Žádáš. Budíš. Pravdu díš. Budíš. Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím. Nice to keep that gap open here, and we can get in for raiding. Jsem připravena. Ano, vykonám to. Ano. Stavím. Houses. Zdaš bude, vykonám to. What's going on? Stavím. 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 Robím v dolu. A there's two of them here. Yep. Co žádáš? Budíš. Ah, he's on gold there. Good. Stavím. Ano, zdaš bůh. Štěpu dřevo. Co žádáš? Ano. Stavím. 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 Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. That's a lot of spears. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Žádáš. Štěpu dřevo. It's understandable, right? Co žádáš? Štěpu dřevo. Oh, elephantos. Here. Uh-huh. Need help? There. Possible. Jsem připravena. Stavím. Stavím.
Ano. Pravdu díš. Robím v dolu. Ano, robím v dolu. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Ano, chytám ryby. Ne, yeah, I'm losing my PC. Stavím, chytám ryby. Oh, let's see if I can fill some. Jsem připravena. Stavím. Vykonám to. Stavím. Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím, jsem připraven. Stavím. Ano. Jak žádáš, bojíme. Ano. Okay. My archer hit an elephant, so you were officially saved by my archers. Žádáš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. What's my, I have stone for a castle. Well, I'm out of it for a little bit now. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. We still need. I mean, we need Jammer. We need elephants down. Can't get into your base. I've got to go like all the way around. Oh come on! Like, how is it still alive? Stavím. Budiš. Yeah, now I really lost all my fills. They're all in my TC, right? No. Those are still alive, those are still alive. Now they all died. Yeah, I still got a couple of entropy in his base. I need... What the fuck do I need? Rozumím. Ano. Pravdu díš. Vykonám to. Budiš. Stavím. Jsem připravena. Zdaš, Bůh. Co žádáš? Ano. Stavím. Ano. Vaším službám žádáš. Ano, rozumím. Left side is vulnerable, Gary, on his base. Where are those hits? Huh. Remember, you have a lot of villagers there, right? Ano. Zdáš budíš. Ano. Co žádáš? First. Stavím. Ano, ano pane. Now go here and kill those fills at gold. Co přikazuješ? Žádáš. Zdáš Bůh, pravdu díš. Stavím. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím, chytám ryby. Jsem připravena. Budiš. Stavím. Zdáš Bůh. Jo. Žádáš. Stavím. Stavím. Ano, do zbraně. Vaši služba. Lot of idle fishies. Ano. Stavím. Žádá. Čepu dřevo. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Green space is open. Ano, rozumím. Ano, pane. Co žádá? Stavím. Rozumím. Wait, is that green? Rozumím. Green and gray. Ano, pane. Gary, careful. Here. With elephants.
and you're in the tower range. You can shoot once and then keep moving. Ano, pane, rozumím. Jsem připravena. Stavím. Přikazuje, rozumím. Ano. Ano. Somebody got some wood for Gemma. Přikazuje. Ano, pane. Co žádáš? Stavím. Ano, jak žádáš. Ano, pane, přikazuje, ano, žádáš. Bojujme. Jak byl build a castle over the top. Yeah, noticed. Přikazuje, žádáš. Stavím. Ano, přikazuje, rozumím. Zdáš Bůh. Ano, služba. Ano, rozumím, žádá. Ano, pane, služba. Rozumím, žádá. Here we go, take a look here now, Gary. You're not doing that much damage there anymore. Vaším službám, ano, pane. Co žádáš? Robím v dolu. Jsem připraven. Budíš. Pravdu díš. Budíš. Jsem připravena. Stavím. Ano. Rozumím. Ano, rozumím. Přikazuji. Ano, pane. Ano. Pravdu díš. Jde ká. Pravdu díš. Stavím. There's some fires there. Žádá, stavím. Ano. Stavbu, stavím, stavím. Cafhead would be nice against their Gunnel. Where? They have two big archer blocks there, but it's kind of dodgy moving towards. Where do you want him? Yeah, it seems a bit oversaturation of archers to be honest there now. Žádá, robím v dolu. Jsem připraven, robím v dolu. Ano. Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím, stavím. Zdaš Bůh. Robím v dolu. Again. Jsem připravena. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Ano. Gary, don't shoot at the building. Jsem připravena. Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Budiš. Stavím. Žádáš. Ano. Stavím. Zdaš Bůh. Zdaš Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím, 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 stavím. Ano, vaším službám. Ano, pane, jak žádá, ano, pane. Rozumím. Gary, they're making castle. Žádá. Vykonám to. Stavím. Oh, quick. Yeah, they have a lot of scrums there now. Fires. Oh. Got, this side.
připraven. Co žádáš? Ano. Stavím. Co žádáš? Oh, what the fuck, I need pop. Stavím. Co žádáš? Stař Bůh, jsem připraven. Stař Bůh, stavím. Ano, vaši služba. Ano. Ano, pane. Right, finish the castle now. Got some more pikemen incoming, Gary. Yeah. Don't follow them with archers. No. If you would go in on this, you would die with those. It looks like they've given up. Yeah. Nice. Good games. Yep. I was a bit too focused on attacking. Forgot my ego a little bit. Wait, you had an ego? And not a lot. Well, it wasn't that bad, but I could have went up to castle. Hey, guys. I want you to open the military tab and look at the last column. Military. Wait, what? How? No way. Yeah, the Civil Star will. My military did fuck all though, it just sat there like. Yeah, I was just gonna say, and then look at the number of units killed. What? Well, I have 72 and 26 buildings. Yeah, but with the army of 73. Yeah. Yeah. Yeah, I mean, with knights, like, we'd have gone to Blue's base or some shit like that. But with archer. It's a way more to protect the siege, I guess. Huh. Kind of funny on the timeline. I make military, green is almost dead, or almost dead, but hurting pretty bad, and gray also. 4-5 minutes later, I'm nearly dead. Yeah. Because of blue? Yeah, blue. The scion that came in with those elephants. Elephants, yeah. They're difficult to stop, aren't they? That's pretty sad. I should have been castle by then and at least made the pikeman upgrade. No, if you got that many scouts, it's hard to go quick castle. Yeah, it's you're hurting on food, but I had quite the food income at that moment. Yeah, you had a lot of fishies, yeah. Yeah. I had 2,000 stone. I have 61. I've got like, yeah. I don't know why. I was buying stone to get my PCs. God, yeah, way too much. Sorry. I was almost on 4 TCs again, so it was fine.